Vítejte u sledování pravidelného souhrnu událostí ze západočeské metropole. V minulém týdnu například došlo k podpisu deklarace mezi městem Plzní a zdejším pivovarem. V měšťanské besedě se potom vyhlašovaly nejlepší stavby plzeňského kraje za uplynulý rok. Tak zůstaňte s námi. Město Plzeň provedlo revoluci v oblasti bytové politiky a zapojení sociálních pracovníků. V posledních 5 letech celkem zrealizovalo na 30 velkých projektů, do kterých investovalo téměř 500 000 000 korun. Radnice se pustila do úprav objektů a rekonstrukcí, kdy například snížila počet dlouhodobě nevyužívaných městských bytů z celkového počtu 391 v roce 2015 na současných 29. V nedávné době navíc začala stavět celou novou čtvrť s 18 domy a 183 byty. Ta změna, ta revoluce, která se odehrála během 4 let, má vlastně 3 základní pilíře. Tím prvním je zjednodušení kontaktu mezi klienty, zájemci o byt a magistrátem. Tím druhým je vlastně revitalizace samotného městského bytového fondu. My jsme vlastně za ty 4 roky naprostou většinu městských bytů dokázali pronajmout, což se v letech předtím nedařilo. A ten třetí pilíř je opravdu masivní a velmi inovativní podpora sociálního dostupného bydlení. Projekty řeší bytovou nouzi mladých lidí, osob s nejrůznějším handicapem, seniorů, samoživitelů a dalších. Velmi podstatnou součástí koncepce sociálně dostupného bydlení je to, že jsme přesně vyčlenili takzvané cílové skupiny, což jsou lidé nebo občané v těchto cílových skupinách, kteří jsou nějakým způsobem ohroženi bytovou nouzí. A my jsme si udělali statistiku, jaká je poptávka do budoucna a pracujeme s tím, jak při úpravách stávajícího bytového fondu, tak samozřejmě i při přípravě vzniku nového bytového fondu města Plzně. Veškeré volné městské byty, mimo těch vyhrazených pro seniory a osoby se zdravotním postižením, jsou pravidelně zveřejňovány na realitním portále www.byty.plzeň.eu. Město Plzeň a Plzeňský Prazdroj uzavřeli dohodu o vzájemné spolupráci. Potvrzující smlouvu podepsali v úterý 7. září primátor města Plzně Martin Baxa a generální ředitel Prazdroje Dragoš Konstantinescu. Dokument zohledňuje projekty, které pomáhají rozvíjet cestovní ruch i místní kulturní a společenský život. Důležitým bodem spolupráce jsou i aktivity v oblasti rozvoje města nebo životního prostředí, což je v souladu s veřejným závazkem Prazdroje stát se do roku 2030 uhlíkově neutrálním pivovarem. Titul Stavba roku Plzeňského kraje 2020 získala Mariánská Týnice, dostavba východního ambitu z kategorie novostavby budov, pivovar Domažlice z kategorie rekonstrukce budov a átriový dům ve svahu Plzeň z kategorie stavby pro bydlení. Nejvyšší počet hlasů v internetovém hlasování o cenu veřejnosti získala stavba prodloužení tramvajové trati na Borská pole. Soutěž se uskutečnila pod záštitou primátora města Plzně Martina Baxy, hejtmanky Plzeňského kraje Ilony Mauricové a Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky. Slavnostní vyhlášení a předání cen proběhlo v rámci gala večera v měšťanské besedě v Plzni. Plzeňský kraj ve svých očkovacích centrech nově zpřístupnil očkování široké veřejnosti bez nutnosti předchozí registrace. To tak nyní probíhá souběžně vedle standardního očkovacího systému. V Plzeňském kraji pokračuje očkování na všech vybraných místech. Některá místa dokonce nabízí očkování ve vybraných termínech bez registrace a doporučujeme všem, kdo dosud ještě očkování nebyli, aby se do těchto center dostavili, naočkovali se a přispěli tak ke zvládnutí pandemie. Nejmladší věková kategorie, kterou lze nyní očkovat, je skupina dětí od 12 let. S ohledem na dodržení podmínek pak musí být registrovány do očkovacích center pro ně určených. Očkování dětí probíhá v zařízeních, kde je lůžková dětská péče. V Plzni je to fakultní nemocnice Lochotín, ale zároveň očkuje i Rokycanská nemocnice, Stocká nemocnice, Klatovská nemocnice a nemocnice Domažlice. Očkovací centrum fakultní nemocnice Plzeň denně naočkuje zhruba 200 klientů věkové kategorie 12 až 15 let. Většina dětí prodělá onemocnění bezpříznakově, ale určité procento dětí komplikacemi prochází, je hospitalizováno a je covidem ohrožováno na životě. Dalším nezanedbatelným faktorem jsou pak mimozdravotní dopady pandemie.
v naší ordinaci. Denně vidím několik pacientů, kteří přichází se smutnými dětmi, kteří řešili situaci, že nemohli jít do školy, nemohli jít s kamarády na kroužky, nesportovali, narůstá obezita, narůstá výskyt poruch příjmu potravy a děti jsou devastovány psychicky tím, že nemohli být v kolektivu. A očkování je něco, co může toto ovlivnit a může to pomoct tomu, že proběhne normální školní rok. Město Plzeň v listopadu loňského roku zřídilo oficiální informační web koronavirus.plzen.eu, který kromě základních informací a aktuálně platných opatření poskytuje i návod, jak se na očkování zaregistrovat. Druhá etapa stavby silnice 1/20 a 2/231 v Plzni, Plaská na Roudné Chrástecká, byla oficiálně uvedena do provozu na počátku září. Jedná se o vůbec největší silniční stavbu ve městě za posledních 5 let, která odlehčí přetížené Karlovarské třídě i frekventované silnici u Boloveckého rybníka. Celý východní okruh kolem Plzně by měl být dokončený v roce 2032. Západočeská metropole se na budování městské infrastruktury podílela částkou 150 milionů korun, včetně DPH. Slavnostní vyhlášení umělecké ceny města Plzně proběhlo ve středu 8. září v prostorách Měšťanské besedy. Tradiční ocenění na místě osobně předávali primátor Martin Baxa a náměstkyně pro oblast kultury, památkové péče a sociálních věcí Eliška Bartáková. Já jsem ve své úvodní zdravici velmi poděkoval plzeňským kulturním aktérům za to, jak se odhodlaně pokoušeli udržet v rámci těch omezených možností kulturu v chodu, streamovalo se, natáčelo se, probíhala různá autorská čtení. Cenu v kategorii Významná kulturní událost roku převzali zástupci Západočeské galerie za projekt Nad slunce jasnější, Plzeňská Madonna a Krásný sloh. Díky tedy otci biskupovi nám byla zapůjčena originální opuková socha plzeňské Madony. Přinesla skutečně celou řadu jako emotivních situací a zážitků pro tu veřejnost, která ji po dlouhé době v podstatě od druhé světové války mohla vidět tváří v tvář. Novými držiteli umělecké ceny města Plzně se stali také básník Ivo Hucl nebo dramaturg Jaroslav Jurečka. Do síně slávy byl uveden Pavel Pavlovský, legenda plzeňského divadla, opravdu slavný činoherec, člověk, kterého já mám i osobně velmi rád, tak to byl pro mě i takový trochu jakoby emotivní zážitek. 16 nejlepších českých jezdců se v Plzni utkala o titul šampiona v rámci finále mistrovství České republiky jednotlivců na ploché dráze. Nejkvalitněji obsazený plochodrážní závod letos uspořádal západočeský oddíl PK Plzeň, který byl v závodě zastoupený Václavem Kvěchem. Na hvězdně obsazené startovní listině nechyběl ani pětinásobný český mistr a mnohonásobný medailista z mistrovství Evropy Václav Milík, který potvrdil roli favorita. Přesně za týden se společně podíváme do plzeňské zoologické zahrady, která v letošním roce oslaví své 95. narozeniny. Představíme vám ale také návrh nové tramvajové trati ve směru na Vinice. Tak se nezapomeňte dívat.